To ti povídám. Jestli si ten fotbal fokus u mě neprosadíš, tak jsi mrtvej homolka. Ale vy jste si ho evidentně prosadili, protože nás teď sledujete živě nebo posloucháte na Spotify a dalších podcastových aplikacích, takže vás Heduš nedotáhla do chuchle na koníčky. A proto vítejte u nového dílu. Tentokrát se podíváme na hádku v kabině Slávie, potenciální přestupy z Edenu, šance v odvetách playoff o poháry, změny v Budějovicích, útočníka Dynama Bessyho, či ostudný incident v Brně. A na to všechno je tu s námi zase po čase bývalý ligový záložník Petr Nerad. Ahoj Petře. Ahoj kluci, díky za pozvání. Po dovolené se vrátil do horkého křesla Karel Herring z magazínu Football Club. Ahoj Karle. Ahoj, taky díky za pozvání. No a načíhané je taky Pavel Jahoda z webu ČTSport.cz. Čau Pájo. Nazdar, nazdar. Od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček a začínáme u poháru, protože hned tři české týmy mají za sebou první utkání závěrečného předkola a zejména Slávia opět prožila zklamání, které bylo korunováno hádkou v kabině mezi Janem Kuchtou a realizačním týmem. Jindřich Trpišovský to včera na té pozapasové tiskovce po výhře proti Baníku sice popřel, ale my se k tomu ještě dostaneme. Každopádně, Petře, ty jsi samozřejmě ligovou kabinu zažil, tak je ostrá hádka mezi hráčem a trenérem normální věcí, anebo to zase tak úplně časté není? A když už to nastane, tak jak se to řeší? Padají pokuty, nebo třeba může dojít i na, řekněme, dočasné přemístění do Bčka? Jak to je? Tak neřekl bych, že by to byl nějaký častý jev. Určitě pár výměn názorů mezi trenérem a hráčem jsem v kabině zažil, ať už to bylo prostě vedený z jedné strany od trenéra, nebo naopak hráč, který prostě si řekl k tomu svůj názor. Ale myslím si, že to zase nic neobvyklého není, že viděli jsme spoustukrát i ve velkých klubech ve světě, že výměna názorů nebo prostě nějaká hádka proběhla. Já jsem zažil teda jednu, jo, nebudu jmenovat u koho, protože ten kluk ještě hraje, jo, kdy s trenérem přišla taková horší výměna názoru s tím, že se pomalu drželi pod krkem skoro, ale zase to pročistilo vzduch, si myslím, a ono někdy, když si ten člověk řekne vlastně k tomu svý, tak to pročistí vzduch v té kabině. Ale myslím si, že to není častý jev, že se to občas jako stává, ale vždycky záleží, jaký je ten důvod k tomu, jestli je to oprávněný, nebo jestli prostě ten hráč je víceméně třeba uražený a najednou prostě ta frustrace z něj jako vyteče na povrch. Ale nezažil jsem ještě nikdy, že by hráč byl potrestaný víc než nějakým pozváním v úzovkách na kobereček k vedení, ale jako přesuny do B týmu nebo finanční pokuty v týmu, kde jsem byl, já jsem nezažil. Spíš si myslím, že častější je hádky mezi hráčema, jo, po nějakým nepovedeném zápase, to se stává docela často, když si to ty hráči vyříkávají navzájem a padají někdy opravdu ostrý slova, jo, jako žádnou potyčku jsem teda nezažil, ale jako kolikrát to bylo dost hlasitý a bylo to dost slyšet, ale vždycky v rámci nějakého normálního chování mezi hráčema, ale jako nějaký výstup úplný, jak co si třeba teď vybavuju, když Ferguson nakopnul kopačku, trefe Beckhama do hlavy, to jsem ještě jako nezažil, ale jenom teda to málo to držení pod krkem, ale to bylo i tak jako všechno. Jinak si myslím, abych to uzavřel, že se to neděje, jo, spíš jako mezi hráčema jenom. No a teď je otázka, jestli se pročistil vzduch Slávy. Co myslíš? No, tak myslím si, že trošku, sice Jindra Trpišovský to dementoval, jo. Zase víme, jaký je Honza Kuchta hráč, jo, že je hodně impulzivní, jo, už jako těch fouzovák excesů měl víc. Ale myslím si, že jestli tam proběhla nějaká debata mezi ním a trenérem, tak v nějaký hranici normálního chování, jo, co si budeme povídat, nevyšel mu přestup do zahraničí, jo, plus se asi úplně v nejlepší formě teď taky nepohybuje, jo, nepovedl se jim zápas
z legií, jo, takže prostě ta frustrace z něj mohla nějakým způsobem trošku jako, řekl bych, u něj, u jednotlivce prostě ta frustrace z něj mohla jako jít ven a mohl si k tomu něco říct, jo, ale tak jestli k tomu pak Slávě nebo Jindra Trpšovský udělá nějaký stanovisko, který vlastně včera udělali, i když víme, že asi by těžko říkal, že se bohuví, co se v kabině stalo, což je logický, že co se stane v kabině, zůstane v kabině, ale myslím si, že to bude pokračovat v normální rovině a nějaký spor mezi nima nebude dál pokračovat. To ono obecně je strašně složité se v těchto situacích zorientovat, jako pro lidi zvenku, jo? Protože opravdu jako v té kabině tam nikdo z nás nevidí, jo? A pak důležitou roli hraje vlastně, kdo to pustí ven, s jakým účelem to pustí ven. Jo? Že prostě od někud ta informace musela přijít a teď je otázka, jestli to někdo z realizačního týmu, nebo jestli někdo okolo hráče, nebo někdo z jiných hráčů, a jestli vlastně pak tu informaci, pak to vyústění, nebo to, ten popis toho incidentu z jedné strany, jestli opravdu odpovídá realitě. Takže je to tohle fakt jako složitý nějak jako dál rozebírat, protože, nebo ne, rozebírat se to máte v pořádku, ale dobrat se tam nějaké co nejpravdivější informace je fakt složité, protože tam opravdu už hrajou, i v tom vypouštění těch informací už můžou hrát roli nějaké úmysly, ať už jedné, či druhé, nebo třetí strany. Pro mě v tomhle, pak já si myslím ještě jeden prvek a víme, jak je výbušný, nebo jak jsou výbušní někteří aktéři realizačního týmu Slavie. Já do dneška si pamatuju jeden moment, kdy jsem byl na utkání Brno Slavie a kdy ještě hrával Miroslav Stok za Slavy a kdy asistent trenéra Zdeněk Houštěcký na něj celý zápas řval, ale ne takovým tím motivačním, nebo občas, ale to bylo fakt jako drbání celý zápas, až vulgární, co jsem si říkal, tyjo. A v tenhle moment, pokud třeba, teďka se bavíme teoreticky, ale pokud třeba v tom zápase, kdy se nedařilo nebo nedařilo, bylo to 2-2 a jak říkal Petr, nabalila se ta frustrace třeba s přidanou hodnotou toho, že dostal párkrát čouda z lavičky, tak věřím, že to prostě můžeš, v tobě to může v ten moment vybuchnout, ale jako nedělal bych z toho větší tragédii. Naopak já vlastně si myslím, že to může jenom pomoci té kabině, takové to vyčištění vzduchu, říci odplic, protože emoce jsou takový jako, ať jsou vulgární, ale není to přehnaný, tak jsou takovou jako čistou emocí a vyjádříš to, co v sobě cítíš. Já si myslím, že třeba i tomu realizačnímu týmu to mohlo ukázat, jak je na tom Jan Kuchta, jak jako v tenhle moment se cítí, mohli si s ním promluvit a mohlo si to daleko líp sednout, než když to v sobě ten hráč dusí, odchází jako z tréninku, z zápasu naštvaný ve stylu, hele, prostě tyjo, nehrál jsem celý špíl, no, a ty jako, a neřekneš to, víš, dusíš to v sobě a přenášíš si to dál a dál, v tomhle případě je to naopak kuklo ven a já si myslím, že to oběma stranám vlastně ve finále může pomoci, no. Já nevím, jestli jako samozřejmě jsou varianty, kdy to může pomoct, kdy to nemůže pomoct, ono záleží třeba, jestli to byla čistě individuální frustrace, nebo jestli to, co šlo z něj ven, cítí podobně i někteří hráči a tak dále. Jo. To jsou vlastně individuální věci, ale mně asi záleží tenkrát, to už je fakt mnoho let, ne, tak v roce 2000-2001, když hrál Jiří Steiner v Liberci, trénoval to Ladislav Škorpil, tak Jiří Steiner po jednom zápase, kdy tam opravdu v Liberci se tehdy tolik nedařilo, byla tam určitá frustrace, tak on řekl větu a trenér Škorpil tam během zápasu seděl jak pecka. Jo, to řekl normálně do novin, vlastně skritizoval jako svého trenéra nadřízeného. Ladislav Škorpil je člověk, který vlastně tady ty věci uměl řešit nadhledem, takže zareagoval nějak, že zrovna Jiří Steiner by měl vědět, že je mu vděčí jako za dost, že mu hodně pomohl v kariéře a tak dále. Nemyslím si, že by tam padaly nějaké velké tresty. Pro mě to, co je víc než tady ten incident, ten se může stát, prostě jsou, jo, nejsou výsledky a tak dále, ale pro mě je to nejvíc závažné z pohledu Slávie to, proč se vlastně Jan Kuchta, o kterém víme, jak jste zmiňovali, že umí být impulzivní a tak dále, proč se z hráče, který byl
jasnou jedničkou na jaře, který byl v pohodě herní, tak proč se během chvilky stal z něho hráč, který je jako je podrážděný, dává to i v kabině najevo, jo, a tak dále, že ztratil veškerou svůj pohodu, dal 2 góly, jo, ale je vidět, že prostě ztratil, že je rozhozený, že není v pohodě a tak dále. A tam už vlastně to je pro mě větší otázka nebo větší v úzorkách záhada, protože ona to záhada není. Jednak byste zmínili ten zamítnutý, řekněme, odchod do, nebo do, zatím zamítnutý odchod do Stoke. A druhá věc je, že prostě co se ví i z informací předsezonních, jeho velmi jako zasáhlo, nebo jak to říct, nebo na něho prostě příchod Michaela Krmenčíka, protože si myslel, že, nebo věřil, že si vybudoval nějakou pozici a že dával potom i góly, takže toho určitě rozhodilo. Já teď neříkám, jestli na to má právo nebo, protože víme ze zahraničí, prostě konkurence je konkurence, jo, ale na druhou stranu, když se na to podívám, chápal jsem, že Slavia přivedla Ivana Šrance, to se i potvrzuje jako velmi, velmi zajímavý tah, ale zatím prostě pro mě opravdu ten příchod Michaela Krmenčíka je nepochopitelný. Ono vám to udělají bordel, oni, když víte, že s tou výplatou prostě, nebo že přijde frajer, který má zase větší plán ohodně a tak dále, naruší vám to klima. Podle mě ten přestup nebo to hostování, navíc vlastně dřív, než se mohla uplatnit nějaká opce, tak už to bylo pase, že jo, protože nejsou lidi ze mistrů, tak zatím je to podle mě ten jeho příchod v téhle fázi je to bota, nebo prostě nadělalo to zatím víc škody než užitku, tak. A já si myslím, že přesně to Karle shrnul v tom, že víme přesně, jaký Kuchta je, že není úplně třeba silný v hlavě tolik, že potřebuje kolikrát, že každý hráč jiný, někdo potřebuje pohladit, někdo potřebuje, jak se říká, seřvat, i když on potřebuje asi oboje, ale přesně si myslím, že se v něm nakumulovalo to, že začínal jako jednička, byl minulý rok jasný hráč, hrál velký zápas, hrál evropský poháry, jo, pak přišla nabídka, kterou teda Slávě neakceptovala, což samozřejmě na to mají svatý právo. Už to v něm mohlo vyvolat nějaký trošku pochybnosti to a přesně přišel Šranc, přišel hlavně Krmenčík, jo, o kterého si Slávě hodně slibovala a slibuje furt. Tak si myslím, že v tu chvíli pro něj asi přesně ten pohár přetek a jestli prostě přišla nějaký výlev jeho potom zápase, protože přesně nehrál v základní sestavě, jo, to asi věřil, nevíme jeho zdravotní stav, teď včera říkal, že je hospitalizovaný v nemocnici, co mám informace, tak za tréninky před tím čtvrtečním zápasem z Legii, že neabsolvoval všechny, takže nebyl úplně 100% připravený. Jo, ale prostě hlavu měl nastavu na to, že by to třeba zvládnul, nebo věřil si, víceméně pak tam dostal nějaký menší časový prostor, tak jestli přišel do kabiny a začal prostě nadávat, což mám taky takový informace, že prostě nadával v kabině jako celkově, že prostě hráli špatně, že to měli zvládnout, měli porazit Legii, jo, a jestli se to někdo z realizačního týmu, což říkal zase Pavel, že jsou hodně impulzivní, tak jestli to třeba někdo vzal víc osobně, že to bylo myšlené na ně, ale třeba došlo k nějakému nedorozumění, což samozřejmě nevíme, ale asi bych z toho nedělal nějaký velký skandál. Ono, už tady říkali kluci, kolikrát se ten vzduch pročistí a je to daleko lepší, než kdyby tam vedle sebe seděli a mlčeli a pak si to povídali někde tamhle doma nebo za zádama, takže já si myslím, že není to úplně od škody, že nějaký takový vzduch se pročistil a viděli jsme včera, že to Slávě úplně zvládla a budeme věřit, že to zvládne i ve čtvrtek v tu Legii. Michal Krmenčík už by dnes měl začít trénovat, on se vlastně ze Slávy ještě neukázal. Myslíte si, že kdyby se rozehrál do té své skvělé pohody, kterou předváděl hlavně na tom hostování v Řecku, tak že by i s vědomím toho, že ve Slávii pouze hostuje, mohl Jan Kuchta přece jenom ještě nakonec odejít? Tak vždycky to bude asi primárně o adekvátní nabídce pro Slávii, že? Protože když budeš mít 2 skvělý útočníky a vidíme, že Slávie bude mít náročný programy, kdyby to teďka s Legií nezvládla, doufejme, že to zvládne, ale kdyby to nezvládla, tak ti čekají poháry, čekají liga, vidíme, kolik těch zranění v současnosti má. A myslím, že v zájmu Slávie bude, aby ten tým byl co nejsilnější, pokud to půjde.
A v tomhle směru si myslím, že Slávia rozhodně nebude spěchat na to, aby Jana Kuchtu prodala, nebo že by ho chtěla prodávat pod cenu, to rozhodně ne. Naopak je v luxusní pozici, kdy máš útočníka, který ti loňskou sezonu odehrál naprosto skvěle. Máš potenciálně útočníka, který si myslím, že může být lepší než Jan Kuchta, pokud bude ve formě, ale v současnosti rozhodně v ní není. Navíc tam máš Stanislava Tecla, který, jak jsme viděli proti Baníku, dokáže ještě v některých zápasech adekvátně zaskočit. Takže pro trenéry ideální situace, pokud tam v kabině nenastane nějaký jako Armagedon, což já prostě si myslím, že nenastane, že trenéři to dokážou ukočírovat. Takže nemyslím si, že Slávie by Jana Kuchtu chtěla prodávat pod cenou, nebo pod cenou nutně. To si myslím, že případ naopak Petera Musy, kdy Deník Sport teďka psal, že na cestě do Boavišti Porto, což je naprosto za mě správný krok, dalo se to čekat. A i ta cena, kdy je to za nějakých 6 milionů, 7 milionů euro, kdyby euro, 6 milionů hostování a 90 milionů potenciální opce pro Slávy, si myslím, že je naprosto skvělá. I když samozřejmě Petar Musa si myslím, že jednoho dne může mít daleko vyšší cenu, ale v současné situaci, kdy on se nehodí typologicky do Slávie, tak v té Slávie by se prostě neprodal nebo neudělal by si to jméno. Takže za mě ideální obchod pro sešívané, že našli takového kupce a takhle situaci v útočníku. Takže já rozhodně si nemyslím, že by Jan Kuchta měl jít. Já se nevím, kolik kolem toho Stoke se po údajně říkala 1 milion euro, což je strašně, nebo Karel možná mě bylo, ano, to se objevila ta informace, já jsem měl jinou, že ano, první byla vlastně jakože 900 plus ta odpovědná obce, což je vlastně jenom rozložení té přestupové částky na dvě přestupová období. Pak jsem slyšel o částce za trvalý přestup a ta se pohybovala o něco výš, ale nevím, 3-4, ale nebyla to samozřejmě, jako to nejsou částky, které v představách vedení Slávie, které by byly pro nějak atraktivní. A samozřejmě, pokud se budeme bavit o tom, že Petar Musa odejde a vy máte před sebou sezonu, kde hrajete o titul a budete hrát určitě pohár, doufejme, že Evropskou ligu z pohledu Slávie, tak nemůžete jít jenom třeba s Krmenčíkem a Stanislavem Teclem. Ivana Šrance beru jako univerzála, který může hrát i nahoře, ale samozřejmě i jako třeba ofenzivního záložníka. Ono jako teď bude hodně, do konce srpna bude na Slávii hodně živo, opravdu všecko rozsekne ten čtvrtek, nebo hodně toho rozsekne ten čtvrtek, jo? Protože ty peníze, pokud by se sešoupla úplně do konferenční ligy, tak ty peníze budou chybět a Slavia bude muset prodávat. A teď je otázka, který z těch hráčů by mohl odejít, respektive na koho přijde taková nabídka, která splní představy Slavie, ať už to může být, zase se může vrátit třeba do hry Galatasaray a chtít Stanča. Jo? Uvidíme, co se Simou. Viděli jsme, že se ten příběh, ale jako super výsledky, góly, super zápasy, góly, obrovská cena trade do Premier League, že se nám to zadrhává. Jo? Jindřich Trpišovský naznačil, že teď není v pohodě, že by bylo lepší, kdyby zůstal, jenomže oni ty peníze někde budou potřebovat získat. Ale zase to B je opravdu, že z těch informací, a myslím, že to někdo z kolegů teďka psal, teď nevím, jestli Luděk Már nebo někdo, kdo, že z těch informací, které jsem měl taky, z předchozího období žádné konkrétní nabídky nejsou. To znamená, tam bude docházet fakt v tom posledním týdnu v srpnu i v závislosti na výsledku z Legií bude docházet asi k nějakým změnám. Ne asi, bude docházet ke změnám. A víc k tomuhle ještě vlastně poslední. Kdyby Michal Krmenčík byl od začátku sezóny v plné formě a teďka byl naprostá jednička, sypal gol za gólem, tak možná se tady bavíme trošku nějak jinak. Řekneme si, on Jan Kuchta nehrává, zbytečně by ztrácel cenu, OK, ale Michal Krmenčík má zatím ještě cestu do této fáze, nějaké, o které určitě realizační tým, respektive celá Slávie sní nebo doufá v ní, že přijde ještě daleko a prodávat v téhle fázi sezóny útočníka číslo 1 by bylo, pokud by nepřišla fakt jako nabídka, která tě odrovná a řekne, že hele, berte, bez problému, tak si myslím, že normální klub by to nemohl, nebo klub s ambicemi, který se chce dostat do Evropské ligy a chce bojovat o titul, respektive chce si držet první pozici bez toho, aniž by se na začátku sezóny dostal do problému, tak si nemůže dovolit takového hráče prodat, pokud ta částka není šíleně dobrá. Což si myslím, že
po covidové době zatím asi nebude. A pozor, ještě jedna věc, bavíme se, my tady zmíníme podle představ Slávie, vím, že je to téma, které prostě rozděluje, jo, ale prostě představy Slávie mají na to právo, je to jejich věc, ale představy Slávie jsou obecně vyšší, že jo, než je, řekněme, středoevropský nebo nějaký průměr, ale takže pak je otázka, jestli budou muset jít o něco dolů, nebo jestli se jim podaří udělat opravdu nějaký jeden velký kšeft, kterým by to ty ztráty z příjmů evropských pohárů, kterým by to nahradili. A také další věc ještě, že když by uvažovali o prodeji Kuchty, tak je to sice za dlouho, ale příští rok nemusí mít Krmenčík, který je pořád jenom na hostování za nějakou opcí, která je poměrně vysoká na naše poměry. Neříkám, že si Slávě nemůže dovolit, ale oni pak nemusí mít žádný útočníka. Jo, oni můžou prodat Kuchtu, když na to dojde, a za rok prostě PAOK si řekne nějakou vysokou cenu. Brugy. Jo, pardon, Brugy. A nemusí se vůbec dohodnout, jo. Jako, takže ono i tohle to může být ten důvod, proč Slávě teď otálí trošku s prodejem Kuchty, protože nepostupuje do Ligy mistrů, kde by se aktivovala ta přestupní částka a ta opce. A nicméně teď vlastně vyčkávají, co bude. Jak říkal Karel, rozhodne čtvrtek, i když oni se veřejně netají tím, že chtějí ten tým udržet, že nechtějí prodávat, což se taky zatím děje, ale myslím si, že držet si kádr, když to nedopadne ve čtvrtek v konferenční lize tak široký, mi přijde absolutně zbytečný, a myslím si, že i sami hráči a některý hráči, kteří třeba nejsou zatím tolik vytěžování, budou chtít odejít, případně se právě vrátí Galatasaray ohledně Stanča. Uvidíme právě, co si má. Jo, pořád spekulovalo se o Holešovi, o Davidu Zimovi, když ten zatím se nenachází v té formě, který se nacházel proti Leicesteru a na začátku jara minulý rok, tak minulou sezónu teda. Takže uvidíme. No. Sám se na to zvědavý, jak tohle dopadne, ale očekávám, že prodej Kuchty v tuhle tu chvíli není asi úplně to nejlepší řešení pro Slávy, i když po tom, co se stalo. Ještě jeden potenciální odchod. Jan Bořil o kapitána Slávy se má zajímat PAOK Soluň, ale ta nabídka zatím Slávy úplně neuspokojila. Je podle tebe teoreticky, Petře, možné, že by řady červeno-bílých mohl pustit reprezentační obránce? Ta nabídka na stole byla, bohužel nemám žádné informace, kolik PAOK nabízel, jo, jestli je pravda to, co psal Deník Sport, že chtěli převzít jeho smlouvu pouze a aby tam přestoupil zadarmo, tak to se Slávy nedivím, že to neakceptovala. Nicméně nabídka tříletý smlouvy v PAOKu Soluň ve 30 letech za velmi dobrých finančních podmínek pro hráče, tak si myslím, že jednoznačně chtěl jít Honza Bořil a ani se mu nedivím, protože samozřejmě Slávě si na jeho místo vychovává Oskara, který hraje velice dobře, a nejspíš v budoucích letech asi je to adekvátní náhrada za Bořila, takže Slávě zatím všechny přestupy odmítá, nebo většinu z nich, asi to nebylo pro ně tak zajímavý. Pořád je to kapitán Slávě, je to reprezentant, takže je to důležitý hráč pro ně, ale co jsem měl možnost dostat za informace, tak Honza Bořil chtěl odejít, protože ta nabídka pro ně byla velice dobrá a akorát mu to nebylo umožněno. Ale uvidíme, stát se může cokoliv, říkám, rozhodne čtvrtek, si myslím, v tomhle tom. No a když se výhledově právě na ten čtvrtek na odvetu s Legií Varšava ve čtvrtém předkole Evropské ligy podíváme ještě zběžně, tak Karle, první věc, my jsme tady výkony Ondřeje Koláře nebo jeho formu probírali už několikrát, tak spíš tak rychle, telegraficky, i vlastně s tím, jak třeba zahrál včera proti Baníku, tak
Měl by si podle tebe Ondřej Kolář sednout na lavičku náhradníku, anebo teď na to není prostě absolutně vhodná doba, jak po tom zmíněném Baníku, tak i třeba teď před tou důležitou odvetou, kde jde o velké peníze? Těžká otázka, protože to jsou, já si myslím, že to jsou věci, které fakt i trenéři určitě jako řeší intenzivně, ale jako z mého pohledu, když se na to jenom podívám zvenčí, tak viděli jsme v minulosti, že v těch posledních týdnech, že Ondřej Kolář má obrovskou důvěru trenéra Trpišovského a realizačního týmu. Myslím si, zároveň, a on to i trenér naznačil, a myslím si, že je to velmi důležité, aby Aleš Mandous dostal brzy šanci předvést, co umí, a zároveň dostat trošku opravdu toho Ondřeje Koláře pod tlak. Já tím nemyslím, že by potřeboval Ondřej být ještě pod větším tlakem, než je teď, protože samozřejmě tohle není pro ně šťastné období, ale myšleno prostě, aby možná by mu i chvíličku pomohlo odpočinout. Ať to zhrnu. Myslím si, že pro čtvrteční zápas ho tam ještě Ondřej Koláře nechá, a pak z mého pohledu by měl nastat čas po repre pauze, nebo už potom ještě na ten ligový zápas, aby si to vyzkoušel, nebo nevyzkoušel, protože liga samozřejmě není o zkoušení, ale aby dostal prostor Aleš Mandous. Já když jsem viděl ten zápas s Baníkem, tak pro mě to byla ze strany Ondřeje Koláře nejlepší možná odpověď na to, zda by si měl sednout či nikoliv, protože udělal tam několik důležitých zákroků. Myslím, že byl aj poměrně suverénní v rozehrávce. Viděli jsme tam hnedka v úvodu několik za míčů, přesných míčů, které jako se staly zárodkem dobré akce. Takže já si myslím, že tohle byla ze strany Ondřeje Koláře poměrně jako razantní odpověď na to, jak on se v hlavě cítí nebo v jaké pohodě on je. A nedokážu si představit, že by ho měla Slavia teďka vystřelit ze sestavy. Jak říká Karel, určitě je na místě, aby Aleš Mandous časem dostal nějakou zápasovou praxi i s výhledem na to, že třeba Ondřej Kolář by jednou mohl nebo třeba v zimě mohl odejít, to asi nevíme a jako zjistíme asi v zimě třeba, ale pro mě Ondřej Kolář je nadále jasná jednička, myslím si, že on se s tím srovná. Že jako já mu pořád věřím, ač měl ty mindy, tak si věřím, že ta diskuze, která kolem něho v posledních dnech proběhla, i ta jako ne úplně přímá, nechtěl bych říct tvrdá kritika, ale prostě bylo cítit ze slov trenéra Trpišovského, že spokojenost tam rozhodně není, že to bylo takové jako prásknutí přes prsty, kdy, jak se říká, se možná chytl za rypák, když to budu tak, jako, jak se říká, aby to tady nevyznělo jak pejorativně. A v tom zápase s Baníkem se mě zdál jako dosti suverénní, dosti v pohodě a tak adekvátně sebevědomí, nic přehnaného. Takže já si myslím, že do zápasu s Legií naprosto adekvátní nebo ideální, aby nastoupil on. A tam podle mě jeden zásadní faktor, to, že se vrací Ondřej Kudela. Myslím, že tahle kooperace, kdy tam bude Ondřej Kudela a on, že to bude fungovat daleko lépe, než když on měl před sebou kluky, s kterými nebyl tolik třeba sehraný. Navíc vypadá to, že bude hrát i Jan Božil, o kterém tady teďka bylo diskuze, takže já si myslím, že možná tady ten návrat těch starých pořádků a starých automatismů i Kolářovi pomůže do toho, aby se mu hrálo mnohem líp a dařilo se mu líp. No, já si myslím, že to je zásadní pro čtvrtek, že se vrací Ondra Kudela, protože ta obrana pak v tu chvíli je diametrálně pevnější než ty předchozí zápasy. Jo. Prostě je tam lídr, je tam dirigent celý ty obrany. Vlastně, což se ukázalo, že byl zásadní problém v těch zápasech předtím, ať už tam hrál Kačera, Bazima, Holeš, tak prostě nikdo z nich není ten lídr obrany, který by to držel celkově. Takže já si myslím, že návrat Bořila a Kudely, vlastně dvou nejzkušenějších hráčů Slávy, je zásadní pro celý fungování obrany a i pro klid Ondřeje Koláře. A jak říkal Pavel včera jsme viděli, se s tím poradil úplně v pohodě. Jo, nebylo to ani tak, že by Baník neměl žádnou šanci, nakonec si jich vypracoval celkem i dost. Jo, měl tam 3-4 těžký zákroky, který opět můžou dodat trošku víc sebevědomí a i nohama se nebál hrát, tak jak se nebojí většinou, ale tentokrát mu to vyšlo s klidem a myslím si, že i do té odvety si to nebude nějakým způsobem moc komplikovat a ten tým na něj spolíhá, trenér na něj spolíhá
a rozhodně pomůže Ondra Kudela a celá ta obrana zkušenější, pevnější a věříme, že to Slávě zvládne. No jenom na to navážu. Jinak já si teda pořád myslím, že je velký rozdíl. Vy potřebujete, aby ten golman vám zachytal v těch klíčových zápasech. Jo? A to se mu dařilo. A že mu to vyšlo s Baníkem je fajn pro jeho nějaké sebevědomí do té čtvrteční odvety, ale prostě tohle by se golmanovi fakt nemělo stávat, pokud hrajete špičkovému golmanovi, pokud hrajete o nejlepší ty cíle vlastně tak v těch nejtěžších zápasech, tak by se to nemělo stávat opakovaně. Ale co se týká, musím souhlasit s oběma, s Peťou i s Pavlem, jako návrat Ondřeje Kudely je fakt, byť to zní jako klíče, je to klíčový, nebo může to být jeden z klíčových faktorů. Já jsem se jenom díval od loňského léta, to znamená od zápasu prvního s Mitulenem, tak když hrál až po ty současné, až po první zápas Legii, když hrála Slavia v obraně bez Ondřeje Kudely, tak v 8 zápasech 15 inkasovaných gólů, no, z posledních 5, to znamená po tom trestu, že předtím na podzim taky nehrál, to byly zranění nebo tohle, tak po tom trestu tam bylo 5 zápasů, 9 inkasovaných gólů. Zatímco když hraje Ondřej Kudela v sestavě, bylo to v 9 utkáních a Slavia inkasovala 7 gólů. A bavíme se o zápasech Evropské ligy, nebo Mitulen odveta, pak a plus Evropská liga, ať už podzim nebo jaro. Takže ty rozdíly jsou tam obrovské. Víme, jak vedle něho roste, nebo umí podat velmi dobré výkony David Zima. Jo? Takže pro Slávy opravdu tohle může být, je to velmi pozbuzující faktor a může být jeden z klíčových pro ten úspěch. Ještě jedno jméno, Daniel Samek, 17-letý hráč. Petře, proti Baníku Ačko, gól. Je to pro tebe v tuhle chvíli hráč, který může hrát základ za Slávy pravidelně? Tak viděli jsme, že včerejší zápas zvládnul s absolutním přehledem, nebál se hrát přesně to, co od středního záložníka očekáváme. Bral se balony, těžký balony. Jo, hlavně nedal alibisticky dole jenom dozadu a do stran, jo, pokoušel se neustále vymýšlet nějaký přímočarý přihrávky, dostávat spoluhráče do šancí, což já obrovsky kvitu, jo, že to nebyl jen výkon toho zapadnout do mužstva a svíst se s tím, jo, vlastně byl to jeden z nejlepších hráčů toho zápasu. Samozřejmě bude záležet na Jindrovi Trpišovskýmu, jestli mu dám příležitosti další, ale věděli jsme, že umí zvládnout tyhle ty zápasy. Samozřejmě bylo to s Baníkem, nejsem si jistý, nebo asi je velká pravděpodobnost, že v základní sestavě proti Legii nebude, což se dá očekávat, ale myslím si, že v Lize se může postupně otrkávat, může dostávat příležitosti právě proti těm týmům, který přijedou na Slávy spíš bránit, jo, držet nějaký ten obranný blok a tam se právě hráči tohohle typu, jako je Samek, obrovsky hodí, že neustále snaží vymýšlet nějaký kolmý přihrávky, jo, rozhodovat ty zápasy. Což vlastně včera on udělal nejdřív asistencí, pak gólem, jo, viděli jsme ty jeho emoce po té brance, což bylo strašně pěkný, že jo, trošku to na něj dolehlo. Ale myslím si, že ideální zápas pro něj a já věřím, že v budoucnu může nastupovat dál, jo, je mu prostě pouze 17 let a bylo by určitě skvělý, aby ty zápasy naskakovaly ve větším počtu než jednou prostě za nějaký 2-3 týdny, potřebuje pravidelně hrát, ale věřím, že se do té sestavy Slávy v budoucnu může objevit a může to být vlastně případ Tomáše Součka, který se taky takhle prodral tou sestavou a víme, kde teď je, takže jako já mu věřím, jeho styl se mi hrozně líbí a věřím, že bude pokračovat v tomhle tom. Jenom přidám perličku, když jsem vlastně během Eura byl na sehrál zápas Finsko-Rusko a byl jsem ve studiu na ČT a byl tam se mnou Martin Hiský a na ten další zápas přicházel jako expert potom David Holoubek, trenér, a oni se spolu bavili právě o Danielu Samkovi a
padla tam zmínka, že třeba rychlostně to není úplně top, ale oceňovali na, něm právě ten přehled a ten klid na balonu a to, že nehledá alibisticky. To, co vlastně i potvrdil trenér a to, co všichni viděli včera, tak už o něm tehdy tam mluvili takhle, protože on v minulé sezóně nastoupil párkrát, že jsme viděli v nějakých pohárových zápasech nebo jako střídající, třeba to hrával v lize, ale to je dobře, to je dobrá zpráva pro Slávy, že se tam byť, já vždycky říkám u těch mladých hráčů, opravdu ta cesta je pak dlouhá, protože můžou přijít výkyvy, tak na ty výkyvy mají mladí hráči právo, jo, takže je to dlouhé, ale je to velký, je to určitě velký příslib. A je to hlavně vidět i z té důvěry, pokud ten hráč dostane v tomhle věku důvěru, má i důvěru spoluhráčů, tak je to fakt jako něco, to je velmi důležité. Liverpool teďka vlastně po víkendu se mluví hodně o Harvim Elliotovi, že 18-letý hráč, který se vrátil z hostování v Blackburnu a měl velmi, velmi dobrý zápas, odehrál a právě si tam všímali i toho, té důvěry těch spoluhráčů v něj, jo, že to nebylo, že by ho obehrávali, ale naopak dostával často míče. Takže snad Daniel Samek bude mít podobný jako vývoj, nebo budou se mu vyhýbat nějaké překážky nebo jako zranění a tak dále. A je to pro Slávy dobrá zpráva. Karle, ty jsi na to klikal na ten mikrofonek, takže jsem myslel, že posíláš nějakou morzeovku, ale já jsem neumím morzeovku. Já jsem hrál tu hru, co jsme kdysi hráli atletiku na automatech, víš, a tam musíš co nejrychleji klikat tím prstem. Myslíš takovou tu olympiádu, jak tak běžíš, abys pak mohl skočit přes překážku, tu jsem měl rád, ale vždycky jsem tím zkazil klávesnici, což naši tak, když jsem byl malý, úplně nebyli spokojení. No, já jsem to hrál za 2 koruny na automatech, co přijeli vždycky na půl, víš, mě to stalo z peněz. To už si asi Daniel Samek tohle nepamatuje. Každopádně no, ne. Danielu Samkovi, to, co jste řekli, naprosto přesný, já bych tomu dal ještě jednu věc, která mě pro mě až neuvěřitelná, mě zaujala. Jak má nastavenou hlavu? V 17 letech to je hlava hráče, který může mít velkou kariéru. Ano, jak říkal Karel, dlouhá cesta, spoustu zápasů, těžkých zápasů, potenciální zranění. Je to o trenérovi, o spoluhráčích, jakou budeš mít konkurenci. Ale to, jak on naskočil proti zápase s Legií nebo teďka s Baníkem a on na tom hřišti působí, jak kdyby odehrál, já nevím, 100 ligových zápasů, nebojí se chodit pro míče, nebojí se žádný alibistický řešení. A jako hlavně na mě působí strašně suverénně, žádný strach, nic. A tohle je hlava hráče skutečně, který jednou může uspět a dosáhnout fakt velkou kariéru. Protože ta hlava, jak se tady často bavíme, vás jako může zlomit a i se super talenta může udělat nakonec hráče první a třídy, který si pak zajde na pivko. Ale v tomhle směru mě strašně jako zaujalo, jak on je nastavený v 17 letech, což je pro mě, jako když sebe vezmu v 17 letech a vidím, jak je na tom Daniel Samek, jako jiná dimenze, ale jiná galaxie, já jsem jako přiletěl asi, já nevím, z Pluta, tady tenhle člověk přiletěl. To si nevyčítej, Pavle, to si nevyčítej. Hele, někdo dozrává. To je osud. To jsem mluvil o sobě, o tom super talentu, co si pak rád zajde na pivko, Pavle. Ne, já si jenom už rád zajdu na pivko, to je super. Ale každopádně, hlava Daniela Samka na hřišti, nevím, jestli je letecký inženýr v soukromí, nebo dělá sudoku rád, ale na hřišti rozhodně tak je nastavený, je obdivuhodný. To první utkání skončilo 2-2, Slávě teď jede do Varšavy, kde jí čeká trošku peklíčko. Každopádně, Petře, pro tebe Slávě Praha favoritem a postoupí do základní skupiny Evropské ligy? Favoritem podle mě je. Pořád je to favorit, i když se ten první zápas nevyvíjel úplně dobře, ale věřím Slávy z důvodu toho, že se vrací Ondra Kudela. Vrátí se do sestavy Honza Bořil, největší pravděpodobností. A věřím tomu, že ten zápas může seknout nakonec i Michal Krmenčí, když by byl připravený k zápasu, protože útočník jeho stylem ve Slávii není a myslím si, že to by mohlo nakonec ten zápas zlomit, když to bude nějakým způsobem vyrovnaný, že tam ten entuziasmus a ten takovou tu drzost, co on má, že to dokáže těm obráncům totálně znechodit, tak si myslím, že může nakonec platit na hráče Legie a věřím, že právě tyhle ty tři hráči
když budou připravený, a což si myslím, že by měli být, tak ten zápas můžou zlomit na stranu Slávy. Já tím, co jsem byl před odvetou s Ferencvárošem tady v podcastu pesimistický a ukázalo se, že mám velkou pravdu, tak teďka jsem naopak teď jsem naopak optimista. Já věřím, že to zvládl. Se. Musel jsem si trošku oklepat ty ramínka. Hele, nestává se moc často, že ty typy moje skončí dobře, Karle. Pájo, tam jsme to trefili oba, tam jsme byli oba. Tak, takže se musíme pochválit, chválím okýnko pode mnou. Karel chválí, doufám, okýnko nad sebou, nad svou hlavou, dosleduje YouTube. Ale já věřím, že tam prostě bude klíčový faktor, o kterém jsme se bavili, a to je Ondřej Kudela. Že s jeho příchodem zpátky do sestavy Slávě bude mít mnohem jistější defenzivu, která v tom domácím utkání haprovala. A myslím si, že už to úvodní utkání ukázalo, že Slávie prostě na tom kvalitativně je trochu někde jinde než Legia Varšava. A já věřím, že ač tam bude bouřlivá atmosféra, ač bude hrát venku, tak to utkání zvládne, navíc tam jede s remízou. Teďka bez venkovních gólů poměrně jako ten zápas skoro začíná, jako je to v podstatě duel na jedno utkání, takže já věřím, že to Slávie jako zvládne. Že navíc ten duel s tím Baníkem, ač skončil, jako je to ano, není to tak těžký zápas, je to ligový zápas, kterých je 34 bude, asi tak, 35. Tak to bude jako dobrou spruhou pro nějakou jako psychickou stránku, co se finální stránky týče, nebo finálního zakončení, protože to zatím v těch pohárech doposud ze strany Slavie drhlo a věřím, že tohle může být jako takový ten zlom pro útočnou fázi té hry se Šílení. Já budu mírnější optimista než oba kluci a fakt si myslím, že to bude, nezapomínejme na to, ano, jasně, faktor Ondřeje Kudela, zmínila jsem ho taky, je to pomoc, může to být jeden z klíčových faktorů, stejně tak nezapomínejme, že se hraje prostě venku, jo? Že to je venkovní zápas a tam bude mít, jo, nemůže tam být Kotel nebo tohle, ale jako bude to podle mě velká těžká šichta i proto, že prostě jsme viděli, vidíme dvě Slávie, jedna je v lize, suverénní, a druhá, prostě, protože má obrovskou kvalitu na poměry České ligy, ale pak vidíme, že v zápasech s týmy, které zatím i kvalitativně sice nepřevyšovaly, ale pořád tam byly ty detaily, rozhodovaly ve prospěch těch soupeřů. Jo. Takže tam je to mě prostě tam nahlodává. Takže jsem mírný, no ani nemůžu říct, jestli jsem optimista, no. Rád budu překvapený, nebo nepřekvapený, rád se spletu a budu rád, když Slavia postoupí samozřejmě. Pojďme se podívat ještě zběžně na další dva české týmy v pohárech, respektive v Evropské konferenční lize. Nejdřív Plzeň, ta vlastně zvládla to domácí utkání s CSKA Sofia, protože góly Havla a Moskéry zvítězila 2-0, ale Michal Bílek před tou bulharskou odvetou upozorňoval na to, že to bude úplně co jiného, že hrají Bulhaři doma úplně jinak, tak jak to vidíte? Petře. Já jsem chtěl vzít slovo, Kájo. Karle, Karel. Ve scénáři bylo moje jméno na tuto. Tak. Peťo, pojď. Ne, Plzeň je pro mě takový jako překvapení. Já jim moc šancí nedával. Jo, nevěřil jsem jim letos tolik a viděl jsem je naživo na Bohemce a tam mě vůbec nepřesvědčil, ale prostě vyhrávají, což je důležitý. Jo, neptá se jak, ale kolik. A tady je to jasný, Plzeň začala ligu výborně, v konferenční lize s velkýma problémy postoupili, ale první zápas vládli na jedničku, vyhráli o dva góly, což v dnešní době, když jsou zrušený góly venku, vyhrá o dva góly, je velice důležitý. Ale bude to tam velice těžký, jo, víme, jaký bulharský prostředí je, jo, a víme, že plzeňský výkony trošku haprujou, i když říkám, výsledky mají, ale prostě nejsou tak suverénně, jak bývali dřív, ale já jim věřím, jako výhra o dva góly z prvního zápasu je pěkný polštář a myslím si, že zvládnou odvetu a postoupí.
No a jenom doplním, Pavel zmiňoval remíza 2-2 z pohledu Slavie, že je fajn, že v tuhle chvíli to pravidlo, to zrušení toho pravidla hraje ve prospěch Slavie, tak naopak u té Plzně 2-0 kdysi býval úplně famózní výsledek, že? Protože stačilo dát gól a soupeř musel domácí dát 4. Takže tady z pohledu Plzně to není taková výhoda, ale jako je vidět, že se dostali do určité pohody, prošli si jako hodně složitým obdobím. Nezapomínejme taky, že Viktorka už bude hrát 11. začala sezonu 22. července. No a má odehrát 10 zápasů, takže to taky nebude jako jednoduché, že hraje pořád, ale někdy zase, tak jak to jsme viděli u Slavina, že někdy, když se dostanete do toho tempa zápasového, trenér to občas prostřídá, což jsme viděli i teď, a vyhráváte, tak je to lepší, že se to seká jeden za druhým. Věřím, že to zvládnou. V tomhle směru pro Plzeň je podle mě klíčový, co se jí podařilo v posledních 3 zápasech, protože do toho zápasu s TSN, kdy to nakonec skončilo na penalty a málem z toho bylo mega ostuda, tak Plzeň v 11 z 12 zápasů pod Michalem Bílkem dostala branku. Vždycky jako inkasovala a dělala s kýmkoliv. Jediný soupeř, který ho tehdy dokázala udolat s nulou, byl Baník Ostrava. Teď Viktorka v posledních 3 zápasech soutěžních Liberec, ježišmarja, první zápas CSKA Sofia a Karvina. To bylo, jak kdyby si napovídal v první řadě ve škole, jak takový to. No, hele, tak tohle pro mě jako naprosto klíčový, možná i pro tuhle odvetu, že konečně Viktorka našla takový jako ideální složení, možná ten tým se sehrál daleko víc. Dvakrát u toho nebyl jako Brabec, jsem celkem zvědavý, jestli jak to trenér nastaví pro tu odvetu, jestli Jakuba Brabce teďka bude, nebo z Jakuba Brabce kapitána týmu bude stoper číslo 3, protože teďka, když nastoupil proti Karviné, tak to nula byla, ale v těch předchozích 2 duelech, ať už to byl Liberec nebo právě zápas se Sofií, tak hralo duo Kaša Pernica a zvládlo to velice solidně, nebo celá ta obrana. Možná je klíčový faktor i to, že nehraje Ndiaye a do té sestavy se dostal Dominik Janošek, který právě v těchto 3 zápasech hrál a myslím si, že on tam přináší daleko větší kreativitu nebo schopnost rozehrávky, je silnější na míči než Ndiaye a řekl bych suverenější, takže tohle může být i prvek, proč ta souhra funguje daleko lépe. A já i díky tomuhle, co se povedlo Viktorce, že 3 zápasy udržela nulu, věřím, že se jí ten zápas podaří zvládnout. A já bych upřímně řekl, že kdyby to nezvládla, tak je to prostě ostuda. Jako hraje s týmem, 3. týmem bulharské ligy z minulé sezóny, který ve vší úctě bulharské lize, respektive ve vší úctě CSKA Sofia, by neměl dosahovat kvality Viktorky Plzeň. Takže jako já doufám, že na to, že jsme se tady 2 podcasty zpátky bavili o tom, jak český týmy vstoupili do těch pohárů, nebo že to smrdí tím, že nakonec tam může být 1-2 týmy, tak nakonec to vypadá snad, že bychom se mohli bavit o tom, že na podzim poháry budou hrát 4 týmy. Navíc, pokud se podíváme na stránku koeficientu, tak soupeři o 15. místo poměrně hodně ztrácí, nedaří se ten týmům. Takže pro českou ligu, respektive český prostředí, je dobře. A doufám, že to, nebo věřím, že nebo v tomhle případě jsem velký optimista a dopředu říkám, že jsem, u Jablonce to asi není problém říct, ale věřím, že to zvládnou všechny ty 3 týmy a budeme mít, nebo český fotbal bude mít na podzim 2 týmy v evropské lize a 2 v konferenční lize. Ještě poslední tým, a to je Jablonec 5-1 se Žilinou. A to jsem tedy upřímně nečekal, vy ano? Po tom, co Jablonec předváděl do teďka, tak jsem to taky nečekal, jako to málo kdo čekal. Ale kdo ten zápas viděl, tak Žilina hrála absolutně s velkou dávkou prostě nějaký, já nevím, jak to jako říct, jako co to bylo za styl, prostě nebáli se hrát odzadu, jo, a Jablonec se prostě trestal obrovsky, jo, naivně hráli, asi to je nejlepší slovo, absolutně naivně v evropských pohárech, jo, ale to nic nemění na tom, že Jablonec ten zápas zvládnul s přehledem a zaslouženě vyhrál, ale Žilina jim obrovsky dopomohla k tomuhle výsledku a vlastně se vyřadila sama, že to byly individuální chyby, obrovský.
Jo, mně se líbil moc tweet Mojmíra Staška, slovenského novináře, já to teď přečtu. Když se dívám na tváře hráčů, tak mi to přijde jako zápas starých proti mladým. A co si pamatuju, tak zápasy starých proti mladým se vyvíjí přesně takto. Mladí běhají a staří dávají góly. A to asi vystihuje velmi dobře ten zápas. To je úplně přesný, tak to bylo vždycky, no, přesně tak. Blbci běhali a oni dávali góly a pak se smáli. A předem dopředu bylo jasný, že starý vždycky musí vyhrát, nikdy nemohli vyhrát mladý, že jo. Pavel už se vyjevil s těmi počty, co se českých týmů a Evropy týče, tak jak to vidí Petr Nerad a Karel Herring, tak kolik českých týmů Spartu do té Evropy doprovodí? Všichni. Já věřím, že všichni, a jenom doplním, Slavia měla ten Evropu už jistou taky, že? Takže jsme věděli před těmi playoff, jsme věděli, že budou dva v Evropě, Sparta a Slavia. U Slavie se akorát neví, který v lize. U Slavie nevím, takže já věřím, že čtyři budou, a je to tak, jak jsem tweetoval před 14 dny, že to je takový hezký, může být paradox, že jsme celé léto byli spíš, nebo obecně logicky nemohl být nikdo tolik spokojený, nebo spíš to byli kritičtí, a že nakonec toho bude třeba nejúspěšnější pohárová účast jako v Evropě se čtyřmi týmy. No. Ty čtvrtky to budou a středy teda tím panem zprávy před čtvrtečním zápasem to budou hodně divoký. No. Na to se těším. No a já ještě připomenu, že to utkání Žilina Jablonec vysílá ČT Sport a web ČT Sport.cz živě ve čtvrtek od 17.50. To druhé utkání odveta CSKA Sofia Plzeň zatím na obrazovkách České televize potvrzeno nebylo. My se teď z Prahy přemístíme do Českých Budějovic, protože na jihu Čech bylo živo kvůli velkým změnám v čele s koncem sportovního ředitele Martina Vozábala. Mě, Karle, zajímá, co se v Dynamu stalo vlastně po příchodu nového většinového majitele. Proč k tomu dochází nějaká 4-5 kol po startu ligy? Takhle, obecně je to jako velmi složité se samozřejmě dostat nějakým informacím po takových obrovských změnách nebo zásazích, ale z toho, co jsem měl možnost se bavit s lidmi z okolí klubu nebo i s novináři některými, tak jako samozřejmě, když přišli v květnu, když přišel nový majitel, ten Koubek, tak nemohl, pochopitelně on na tiskové konferenci řekl, že se těší na spolupráci, že tam Martin Vozábal vedl velmi dobrou práci, ale zrovna z hodou okolností jeden z kolegů, který byl na tiskovce, tak když pak nový majitel nastíňoval vizi, že by chtěl hodně sázet na mladé, na odchovance klubu, anebo případně z regionu, takže už tam pohled, nebo jak to říct, grimasa, nebo výraz ve tváři Martina Vozábala byl takový trošku, že si o tom myslel svoje, protože on samozřejmě razil jinou cestu z pohledu Budějovic úspěšnou, protože se vrátili do ligy a hlavně asi ví, že v tuhle chvíli samozřejmě Dynamo nemá mládež na takové úrovni, aby za rok, za dva, za tři sezony mohli doplňovat hráče do Ačka, protože když se podíváte na tabulku dorostenecké ligy i v předchozích letech, tak vždycky se pohybovalo Dynamo spíš dole, takže myslím, z toho, co tak měli prostě rozdílný pohled na fungování klubu nebo na fotbal. Co je zarážející, je, že vlastně mezi těmi jmény, že byla i, že to se netýkalo jenom sportovního úseku, ale vlastně, že odešla i klubová ekonomka. Tam už to už může vyvolávat takové nějaké pochybnosti nebo spekulace, jestli tam třeba nebyl problém i v tomhle směru něco, takže jako finančním. Martin Vozábal měl relativně, si tam vypracoval velmi dobrou pozici v Dynamu, že jo, za předchozího majitele pana Dvořáka, tak on vlastně, který byl velmi, nebo který je velmi svérázný člověk a není jednoduché s ním komunikovat na denní bázi, tak si tam vytvořil velmi silnou pozici.
měl určitě velké pravomoce a možná, že v tuhle chvíli by je tak neměl, takže i v tomhle směru se necítil dobře a mohlo tam dojít k nějakým třenicím a prostě zhodovým, názorovým nezhodám. A dokonce, pokud se nepletu, tak v minulosti se často hovořívalo o tom, že by Martin Vozábal mohl přejít i do Sparty, je to tak? No to padalo samozřejmě, tady ta varianta byla jednu chvíli blízko, hodně blízko, ale pak se to každý klub si, nebo on šel do Dynama, nebo zůstal v něm, Sparta si vzala jiné lidi do funkcionářských pozic a teď si nemám informace o tom, že by, ani si nemyslím, že by v tuhle chvíli to mohlo být nějak, že by přišel v dohledné době na Spartu, ale nemám teďka jako zletné konkrétní informace. Jenom abych navázal na Karla, tyhle, jak říkal Leni, tiskovky novýho majitele, tak to mi přijde, že to je taková klasická věc nových lidí v novém klubu. Chceme dávat příležitost našim odchovancům, lidem tady z okolí a co si budeme povídat, přesně jak říkal Karel, ta mládežnická základna tam není tak kvalitní, aby mohli dodávat do Ačka tolik hráčů. Jo, takže stejně si myslím, že v této filozofii se nic v Dynamu mění nebude. Pohledně Martina Vozábala nabídku ze Sparty měl, ale co si pamatuju, tak to bylo ještě za bývalýho funkcionáře pana Kotalíka a nakonec jí teda odmítli a odmítnul a zůstal v Dynamu. No. Jako bych navázal, přijde mi taky trošku divný takhle řezat do struktur klubu vlastně po začátku ligy, ale vlastně on to i Martin Vozábal říkal sám, nový majitel, noví lidi, tak je to vlastně ve většině firmách, jo, prostě člověk, když přijde nový majitel do nějaký firmy, do nějakého klubu, tak věří svým lidem a nějaký ty personální změny tam vždycky jsou, nicméně že budou končit i ekonomové nebo nějaký marketingový ředitel, podle mě taky skončil na vlastní žádost po ukončení Martina Vozábala a dál trenér B týmu, nebo koho jsem tam jako čet, tak taky mi to připadá trošku zvláštní na poměry naší ligy. Jo, co jsem měl možnost se ještě dozvědět, takže za údajným odchodem se přimlouval i trenér Horejš, což ale nemám nějak potvrzený 100%, ale něco takového padalo v okolí Budějovic a sám jsem byl překvapený, že vlastně takhle to dopadlo, poté ještě vyšla na povrch věc, že měl nabídku z Viktorie Plzeň, kterou jako kvůli Dynamu nakonec neakceptoval, nevím, tak uvidíme, kam budou pokračovat jeho kroky dál. Práce za ně vidět je, vlastně vytáhl Dynamo z druhé ligy, kde hráli průměr druhé ligy, dostali do ligy, kde vlastně neměli problémy se sestupem, hráli klidný střed tabulky, jo, viděli jsme, přicházejí tam hráči, vlastně Budějovice oživili Ivana Šrance, že jo, který pak přišel do Jablonce následně do Slávy, takže ty typy na hráče, oni mají dobrý, teď podepsali Nikolase Penera, tak jsem taky zvědavý na to, jakým způsobem se to bude vyvíjet. A to je vidět, že práce Martina Vozávala v Budějovicích byla dobrá, ale říkám, no, nový koště si vybírá, co chce, takže uvidíme, co v následujících měsících se bude dít Budějovice Real. To zposunul to pořekadlo trošku do moderní doby, že si koště vybírá, co chce. Za starých časů dobře betlo, ale je pravda, že jak teď je všechno jako počítačově řízený, tak už je jako... Schvaluju spíš tvou verzi. Už se koště už moc nemete. No? No, Martina Vozábala každopádně nahradil Tomáš Sivok, bývalý reprezentační stoper a konec konců taky hráč, který v Dynamu České Budějovice končil svoji kariéru. A Dynamo České Budějovice chtěl koupit spolu s Jaroslavem Drobným, ale jak vidíme, tak to nakonec nevyšlo, ale přesto se do jeho vedení nakonec podívá. Jak kluci vy hodnotíte vůbec tenhle návrat do
řekněme, fotbalových struktur od bývalých reprezentantů, ať už se podíváme do Ostravy, kde byl Marek Jankulovský, nebo do Zlína, kde je Zdeněk Grigera, konec konců na Spartu, kde je Tomáš Rosický a teď tedy i do Českých Budějovic, kde začal úřadovat Tomáš Sivok. Karle. Děkuji, je to dobře. Je to dobře, obecně je to dobře a velmi důležité, aby se ti lidé, kteří poznali svět, dosáhli vynikajících výsledků individuálně prostě ve svých kariérách, aby se do toho fotbalu dostávali, ale musí všechno mít svůj nějaký postupný vývoj. Jo? A druhá věc je, ne u všech hráčů, ne všichni ti hráči bývali si rychle navyknou na nový režim, řekněme, to pracovní režim, kdy to není jenom o tom, že dopoledne, jak byli zvyklí, tím neříkám, že jsou flákači, ale někdo si to prostě na to nezvykne, že to netrvá 4 hodiny nebo 6 hodin, ale že to je opravdu práce od rána do večera a tak dále. Jo. Takže u některých to pak po čase zjistili, že jim to nevyhovuje. Ale to, co je nejtěžší pro hráče, nebo pro teď bavíme se o Tomáši Sivokovi, já ho stavím opravdu velmi, velmi vysoko, jako i lidský, charakterově, chytrý kluk, který se určitě bude učit, ale ve funkci prostě sportovního ředitele byste se neměl učit. Že? On by si to měl, pro ně může být problém, že opravdu si žádnou funkcionářskou rolí neprošel v předchozích nějakých angažmá nebo letech. On samozřejmě na to neměl čas, teprve nedávno skončil, ale může to být jeho nevýhoda. Vidíme to u Tomáše Rosického, že to samozřejmě není věc, kterou se naučíte během 6 měsíců, jo, že je to složité, protože je to jedna z nejnáročnějších, nejdůležitějších rolí v tom klubu. Jo. Takže je to pro ně velká výzva a za normální situace přirozenější cesta je, aby si to vyzkoušel z nižších, řekněme, z méně významných funkcí. Na druhou stranu bude hodně důležité pro ně, jakými lidmi se obklopí v těch počátcích, právě kdo mu bude radit, kdo už má víc zkušeností a tak dále. To bude pro ně jeden možná ze zásadních úkolů, jakými lidmi se obklopit, jestli si budeme vybrat moc svoje, kterým věří, který už mají nějaké zkušenosti, nebo jestli mu je dosadí tam majitel, to pak už může zase být brzy dojít k nějakým třenicím. Jo? Takže je to velmi, velmi náročná role pro kohokoliv. Jo? A to jenom to, že jste bývalý hráč, vám jako to neznamená, že budete výborný jako někdyž profesionální fotbalista, neznamená, že budete výborný sportovní ředitel. Jo? Je to fakt běh na dlouhou trať. Tak viděli jsme, že bývalý hráč výborný znamená, že bude dobrý trenér, dobrý sportovní ředitel. U Marka Jankulovského vlastně on sám se vyhodnotil, že to není pozice, která by ho měla naplňovat, že jo, a skončil sám. A vidím jednu obrovskou výhru oproti Tomáši Rosickému, že Tomáš Sivok nebude v Budějovicích pod nějakým enormním tlakem v okolí, což Tomáš Rosický víme, že je pod velkým tlakem a logicky, protože dělá sportovní ředitel ve Spartě, což může Tomáši Sivokovi rozhodně pomoct v tom, že v Budějovicích si bude moct dělat tu svoji práci relativně v klidu, něco jako třeba Zdeněk Grigera ve Zlíně, jo, že tlak na jeho osobu bude, ale nebude tak nějak enormní a bude mít čas se asi zžít s tou pozicí a uvidíme časem. Nicméně potvrzuju to, že bych očekával si projít strukturou toho klubu podle nějakých jako menších rolích až do toho sportovního ředitele, ale víme, že většinou jsou dosazeni takhle hned. Jo. Pochopil bych, kdyby začal, když by ještě Martin Vozábal byl ve funkci, kdyby to dělal třeba s ním, odkoukal nějaký tyhle ty věci, protože samozřejmě pohybovat se na hřišti nebo naopak v našem fotbalovém rybníčku v zákulisí je obrovský rozdíl a pak ty bývalí hráči se sami diví, jak to vlastně všechno chodí. Takže jak říkal Karel, obrovský kvitu, že bývalí skvělí naši fotbalisti, kteří si prošli světovými kluby, se vracejí do Česka a zařazují se do struktur klubu, případně do svazových aktivit a věřím, že to Tomáši Sivokovi půjde, protože
málo kdo má takovou kariéru, jako ona určitě má co předat tady českému fotbalu. Dynamo má zatím bilanci dvou výher, jedné remízy a dvou proher. A třeba to vítězství proti Liberci teď o víkendu asi domácím zvedlo náladu. Tak Pavle, jak ten vstup do sezóny hodnotíš? A rovnou k tomu můžeme asi připojit i otázku od Ládi Louženského, který píše, proč si Dynamo každou sezónu v lize tak pomalu rozjíždí, neškodí klubu předváděné hře. Časté rotace sestavy v letošním začátku soutěže, nemělo by zkusit hru se třemi stopery? Jestli škodí rotace. Já si myslím, že trenér, berme to tak, že v Budějovicích opět proběhlo x změn, respektive když se podíváme na ten kádr, tak přišlo spoustu hráčů, zejména směrem dopředu. A vlastně mě nepřekvapuje, že ten start je opět pozvolný, protože trenér Horejš prostě hledá ideální nastavení sestavy. Viděli jsme to i co se týče stránky defenzivy, kdy Maxim Talověrov na začátku sezóny je nehrál, teďka se vrátí ke Králíkovi do stoperské dvojice, která fungovala část minulé sezóny naprosto skvěle, Budějovice díky tomu vylítli nahoru, pak to, ta forma šla o poznání níž, ale já si myslím, že důvodem toho, té bilance, o které mluvíš, tak je prostě to, že si ten tým musí nějakým způsobem sednout. A já když jsem viděl včera tu ofenzivní sestavu, nebo tu část sestavy, která mířila do ofenzivy, tak co jméno, to je jako velice zajímavý hráč a řekl bych velice schopný hráč, že to Jakub Hora, který přišel z Teplic, že dostaneme se k Basimu, který je v posledních dnech zápasech, řekl bych, objev, protože nikdo ho moc neznal, že Patrik Helebrant, co jsem koukal včera proti Liberci, odehrál fantastický zápas, předchozí utkání třeba tolik nebyl výrazný. Já si myslím, že tohle všechno si teprve bude ze strany budějovických sedat a osobně čekám, že v tomhle směru oni by měli jít ještě nahoru, protože věřím, že ta síla toho kádru je, aby se pohybovali spíš někde kolem třeba osmého místa, než aby se pohybovali v nižších patrech tabulky. A k té otázce, proč to tak je, protože Budějovice tu se takhle, že jo, vidíme, přijde tam na hostování, Petr tady zmiňoval Šarance, který se odešel, Mick van Buren třeba přišel, pak zase odešel. Tady tyhle přesuny, Budějovice nejsou týmem, který by měl si držet kádr po rok, dva, že jo, když se hráčům daří. Prostě je v nějakým tom potravním řetězci níž než ty silnější týmy. A proto se dá čekat, že když uděláš tolik změn, že ten začátek sezóny nikdy nebude úplně dokonalej a bude si to muset sednout. A na tři stopery, já nevím, mě nepřijde mi to. Já si myslím, že trenér Horejš na tuhle formaci, respektive tenhle styl hry, sází dlouhodobě a je s ní naprosto spokojený. A za mě asi není problém, že hraje tímhle systémem. A navíc jako nejsem úplně trenér, který by zacházel úplně tak detailně do taktických plánů, respektive neviděl jsem Budějovice tolikrát, abych si řekl, mohl vyhodnotit tenhle faktor hry nebo tenhle faktor toho týmu, takže do toho se mě úplně nechci pouštět, protože bych plácal, i když obecně plácám. Ale rozhodně si myslím, že Budějovice prostě budou potřebovat čas, až si to sedne. Jsem třeba zvědavý, koho Tomáš Sivok přivede. Jestli nějakým vztahem ke Spartě přijde někdo na hostování nebo někdo ze Slávy, až se zúží kádr, ale chvíli to bude trvat. No a když jsi zmínil útočníka Bessyho, tak vy jste ho registrovali dříve, třeba Petře, ty asi určitě ano, protože pokud vím, tak Bessy začínal v Bohemce, je to tak? Já už jsem myslel, že ho chtěl přivést do Hvoznice, Petr. Tam už máme jiný koně. V rezervě Bohemky, že? Tam jsem zaregistroval. Co jsem měl zprávy od kluku z Bohemky, tak se sami obrovsky divili, že nedostal příležitost, větší příležitost jmenování v nějakých tréninkách nebo v přátelácích v Ačku Bohemky. Že on byl pak, tuším, že byl snad v Radotíně tehdy, když hrál ještě třetí ligu na hostování, kde dával góly. A pak se vrátil zase do Bčka. A co jsem měl možnost zaregistrovat, tak i přesto, že dal hodně gól v tom Radotíně, tak nedostala příležitost aspoň, říkám, na začátku přípravy, na ten první přípravný blok. Protože co kluci říkali, tak kvalitu a potenciál obrovský měl. Pak to ukázal na hostování v Ústí. A vlastně se vůbec nedivím, že po něm Budějovice šáhly a vlastně ukazuje, že ten potenciál a ten instinkt střelce v sobě má. A vlastně ukazuje to, viděli jsme gól, tuším, že dal doma
Baníku po té individuální akci, která byla skvělá a myslím si, že prostě tyhle hráči ze zahraničí mají v sobě vždycky něco navíc oproti našim klukům. Neříkám, že jsou naši kluci horší nebo lepší, ale většinou to tak je, že přinášejí do naší ligy prostě něco jiného, na co se třeba líp kouká a ukazuje, že tu kvalitu má ligu hrát. Vystranadil ze sestavy Michala Škodu, kde se vědělo, že by to mělo být útočník číslo jedna, tak ho i pořizovali po odchodu Davida Ledeckého. Takže si myslím, že ukazuje, že ty věci nebo tu kvalitu, kterou nám teď předvádí, bude předvádět dál a vůbec bych se nedivil, kdyby v budoucnu přišla nabídka z lepšího týmu naší ligy. Ne, já jsem chtěl jenom říct, že samozřejmě bude to ještě o tom, jak on se bude vyvíjet v dalších zápasech. Ty utkání, co předvedl, co jsem na něho koukal, včera jsem speciálně se zaměřoval se na něj. Jako, je to typ útočníka, který ho chceš mít v týmu, ale pořád je to jako běh na delší vzdálenost. Když vezmeme v potaz, jak ten český rybníček je rozebraný obecně, tak když se vám vylíhne nebo objeví takovýhle hráč, tak samozřejmě ty hlavní predátoři, co jsou na vrchu, tak zpozorní a začnou ho sledovat. To, že by jako, jak někdo psal, okamžitě měla kupovat Slavia, Sparta, já nevím, Jablonec, Boleslav, co se zmiňovalo. Asi ještě na tohle je určitě ještě brzo, ale věřím, že rozhodně Slavia, Sparta, prostě kluby, který mají nejvyšší ambice, tohle hráče velice dobře zaregistrovali a budou ho sledovat. A to, jak on se prezentuje, tak je to prostě vidět, že to není český hráč. Takových typ prototypů v Česku, který jako je takhle sebevědomý hnedka z první, který si dovolí jeden na jednoho, který je takhle rychlostně vybavený. Prostě tady v českých útočníků je strašně málo. Obecně vidíme, jak najít kvalitního domácího střelce. Není vůbec jednoduché. Takže v tomhle basy na ty první zápasy pro mě jako velice zajímavý, bych řekl, projekt pro Dynamo a je velice cenný, že se do tohohle pustili, do téhle kooperace. A ještě jedna věc. Rasame, v klidu, člověk si ze sebe už nemůže ani udělat srandu, aby to nebylo tady z toho bráno jako nějaká úplně kontroverze, chce klid, ale poráno. Drze se hlásí. No. Co se týká Basiho, ano, jako Peťa to zhrnul správně, on vlastně potom v Radotíně dal 24 gólů, vysloužil si v Ústí angažmá, tam to mělo trošku složité, protože tam se dařilo Lukáši Matějkovi, takže on byl jako dvojka, nastupoval a hlavně na podzim nastupoval z roli jako náhradníka, ale jako střílil góly, takže měl dobrý jako průměr, kolik minut potřeboval na gól. Pak se objevil v Budějovicích, ale ty ho poslali do Vlašimi na hostování, kde taky na jaře vlastně 4 góly ve 14 zápasech, měl tam s Markem Červenkou, takže jako potenciál určitě v něm byl, nebo je, a u těch hráčů pak je strašně důležitý, aby to zvládli, když se začne dařit, když se o nich začne mluvit, začne se psát, začne někdo okolo třeba, jestli by mohl přestup, aby to zvládli. Hlavně vzpomeňme si na Elvise Mašikého. Jo? V jednu chvíli to bylo prostě, už byli v televizi potom, že jo, bylo to jako, to vypadalo velmi, velmi slibně a pak bohužel to nezvládl ten šrumec okolo a všechno okolo, takže přestal asi pracovat, jak měl a nedopadlo to, ta očekávání se nenaplnila. Takže tam je to opravdu, vždycky, když vidíme jako po 4-5 kolech, že se mu takhle daří, tak je fajn, když nás někdo takhle zaujme, ale je potřeba to brát fakt s rezervou, protože může pak přijít větší od obránců, samozřejmě soupeře budou si ho víc hlídat a tak dále, takže pak to bude mít těžší a těch překážek o tom, abychom se o něm bavili i v dubnu a v květnu nějak jako ve velkým, tak ta cesta těch překážek je tam hodně, jo, takže musí opravdu. Je dobře, že si chytil začátek, ale ještě bych to nepřeháněl třeba hnedka s velkými kluby nebo s těmi největšími českými kluby. Byť souhlasím s tím, že
ta nabídka je, zejména směrem dopředu, slabší, takže kdokoliv trošičku jako se vyskočí z toho průměru, tak logicky připoutá pozornost. A ještě mě vlastně napadá jedno jméno, a to je útočník, nebo respektive bývalý útočník Táborska Emanuel Tolno, který se taky v Budějovicích hned uvedl gólem v minulém kole proti Sigmě v tom divokém utkání 3-3. Tak může i tohle to být jméno, se kterým Dynamo udělá terno, díru do světa? Tak víme, že Dynamo navázalo úzkou spolupráci s Táborskem a po vzoru Simy a trenéra Broška, si to říkám dobře, o něm se ví, že on rád tahá africké hráče sem do České republiky a prostě buď mu z toho někdo vyjde, nebo nevyjde. Víme, že to je levná varianta pořízení hráče a pak se to dá dobře prodat. Jo, takže já si myslím, že Budějovi se tím, že navázali spolupráci s Táborskem, Mají takovou ten první kol, když Táborsko bude mít nějakého slibního hráče, tak prostě bude to první tým z ligy, který bude mít možnost si ho vzít k sobě. Co jsem měl možnost Tolna vidět minulou sezónu, tak patřil k nejlepším hráčům Táborska a celá zaslouženě dostal příležitost v Budějovicích. Nicméně jsem nečekal, že by se měl udržet místo v Budějovicích. Čekal jsem ještě hostování zpátky v Táboře, ale ukazuje, že je to kvalitní hráč a vlastně může hrát velkou roli v plánech Budějovic do budoucna, pokud dostane nějakou příležitost, což zatím po nějakých minutách dostává a věřím, že to může být další slibný hráč. Ono všeobecně s hráčema z Afriky se poměrně hůř pracuje. Jo, musí se hodně individuálně na ně. Jo, co se týče Basio, tak u něj je to lepší, že už je několik let v Česku, už se asi etabloval, už asi ví, jak to tady chodí. Ostatní můžou vědět, jaký on je, jakou on má povahu. Ale jak říkali kluci, tam nějaký velký závěr je hrozně brzo, protože 2-3 zápasy, kolikrát jsme viděli, že někdo zahrál 2-3 zápasy a už se z něj dělalo hlavní terč Slávie, Sparty a do zahraničí, takže já bych to s ním neviděl zase nějak jako úplně světově zatím, ale určitě potenciál v něm je to samý v Tolnovi a myslím si, že Budějovice tímhletím jdou dobrou cestou navázání spolupráce s Táborskem a můžou z toho profitovat. Tak klasický tip na závěr tohoto bloku. Zda si myslíte, že Besi bude i v té jarní části nejvyšší soutěže oblékat dres Dynama České Budějovice? Já si, Ondro, myslím, že ano. Že by bylo, pokud neudělá ten podzim naprosto raketový, a bude teďka sypat gol za golem, tak neodejde. Bylo by to možná i předčasný, hraje pravidelně ligu v Budějovicích a po sezóně uvidíme, jak na to bude. Ale fotbal je tak krásná a nevyspytatelná hra, že za pár měsíců se může změnit naprosto všechno a nasype tady za podzim 10 fíků a budeme ho tady v podcastu v zimní přestávce prodávat bůvíkám s Karlem a s Petrem třeba, takže uvidíme. Ale já si myslím, že v Budějovici chvíli vydrží. Jeho hlavní cíl bude vybojovat si stabilně místo před Škodou a dávat góly. Já si myslím, že zůstane i na jaře v Českých Budějovicích. Já si to myslím taky, ale vůbec bych se nedivil tím, jak je teď hrozně moderní brát hráče po pár zápasech, který se mu povedou, že viděli jsme to u Slávy, u některých men, tak bych se nedivil, kdyby se mu povedlo ještě další zápasy, někdo ho koupil, ale nechal ho tam na hostování, což si myslím, že je taky reálná věc, ale myslím si, že, jak říkali kluci, že zůstane v Budějovicích a bude hráčem Budějovic, ale tohle bych bral jako další možnost. Tak si pojďme dát ještě na závěr takovou smutnější část z českých luhů a stadionů, a to je dění v nedělním brněnském derby mezi Líšní a Brnem, kdy jeden vlastně z fanoušků kotle zbrojovky po vběhnutí na hřiště napadl jak pořadatele, tak vlastně i hráče Jana Silného, který za tu snahu bránit ostatní ještě nakonec vyfasoval
červenou kartu. Já ti, Karle, teď nahraju na smeč, ale vrací se český fotbal, respektive to dění na českých stadionech někam, kam si na Balkán. Úplný Perušič Schweiner tady. Já vysvětlím, proč smeč, protože my jsme se před vysíláním samozřejmě o tom bavili probírali jsme i včerejší scény z utkání Nice Marseille, jo, takže samozřejmě, ale měl jsem to připravené i předtím, že nemyslím si, že bychom se někam vraceli, nebo tohle, jako ty excesy se stávají všude, je to vidět, jo, ať už jsme se bavili o nějakých rasistických, nebo ne to, mimochodem, teď jsem si vzpomněl, ale nevím, no, jel jsem na oslavu gólu Romela Lukaka, jak on slavil gól, no, že tohle, a neslyšel jsem tam, si přiložil prst, že jo, dal to na Arsenalu, neslyšel jsem tam žádný pokřiky, nerozebíralo se to potom, že si o to koledoval a to jedno. Takže těch excesů jako se dějou napříč Evropou, no, tohle byl jeden z mnoha, teda jeden po delší době nějaký vniknutí fanoušků. A co se samozřejmě nejvíce asi budeme bavit o tom trestu a o té reakci trenéra Valachoviče. V první chvíli, když jsem to viděl, když mi to pak i Pavel přeposílal, tak jsem si vzpomněl na Radka Kováče, který v roce, myslím si, že to bylo 2008, v zápase ruské ligy, tak tam vběhnul nějaký fanoušek a byl naháněný pořadateli, no a on mu dal klasickou, mu tam, když běžel kolem něj, tak ho štajfnul, podrazil ho, ten fanoušek spadl, pořadatelé v klidu doběhli, chytili ho tím pádem a spacifikovali. Takže on jim pomohl zlikvidovat vetřelce a dostal za to žlutou kartu a byl za to i kritizovaný, že tohle, ale tam dostal opravdu žlutou a teď je otázka, jestli, já nevím, jak to je vlastně v pravidlech, no, jestli tady tohle, jestli je tam doslova něco napsané, že nebo jestli to bylo brány jako že nesportovní chování, tak dostal červenou Jan Celný, ale Radoslav Kováč dostal žlutou. Myslím si, že ta žlutá by byla s tím, jak on se zapojil opravdu jenom defenzivně, jenom bránil a ne, že by vyloženě na někoho útočil, tak si myslím, že by žlutá byla jako adekvátnější trest, protože tak, jak se budeme asi i bavit teďka, nebo jaké jsou i pohledy, slyšeli jsme Radka Příhody, který do toho dává nějaké lidské jako hledisko. Vlastně on se zachoval správně, že jo? Když viděl tu situaci. No je složité, věřím, že je složité pro hráče, kteří jsou v tranzu, kteří jsou prostě po 80 nebo po 90 minutách a vidí, že se tam děje něco, ještě to je od soupeře a tak dále, tak věřím, že prostě se chtěl zachovat jako podle nejlepšího svědomí, akorát pravidla v tomhle směru hovoří jinak. Tak, no, jako ono asi z litery fotbalových pravidel to asi projde, protože tam, jak říkáš, nesportovní chování, nebo prostě fyzicky se zapojil do souboje nebo do incidentu, v kterým vůbec neměl být zapojený. A teď po tom zápase vlastně přišla na trenéra Valachoviče, myslím, že obrovská kritika, co jsem si tak pročítal, sociální sítě, komentáře, protože řekněme, že byl hodně ostrý trenér Valachovič. Musím uznat, že mě přišlo až zbytečně moc, ale taková ta extrémní kritika, já si myslím, že i trenér po nějakém čase, kdy se uklidnily emoce, že jo, hraješ brněnský derby, řekněme, že v té fázi zlíšení byla lepší než zbrojovka, která měla projít problém, jako se dostat do nějakého útoku, cítil třeba, že by mohlo být vítězství. Já jako chápu těch 15 minut emocí, pokud by v tom trval, jako na tom trval, na tom, co říkal, že by on je radši vyhodil z klubu a že pro mu dá obrovský flaster, tak to už by mi přišlo zbytečně moc, protože jak říkal Karel, podle mě se Jan Silný zachoval naprosto skvěle, protože toho vado, co bylo na hřišti. Já doufám, že Líšeň, a já si myslím, že to tak bude, a všechny subjekty, které v tom jsou zainteresovaný, budou toho fanouška tvrdě hnát k soudu, budou z něj vymáhat každou korunu, která bude pokutována pro Líšeň, respektive pro kohokoliv dalšího. Tenhle člověk by si to měl zaplatit
a měl by, ať klidně má problémy. Prostě když jsi hovado, když jsi nalitý hovado, jdeš na fotbal a nezajímá tě vůbec fotbal a údajně od poločase už hlásil, že tam běhne, tak si nezasloužíš nic jiného, než abys to zaplatil do poslední koruny, ať je ta částka jakkoliv vysoká. A jako aby skopal do pořadatele na zemi, to už musíš mít v hlavě naprosto vymleto. Jako za prvé, na druhou stranu je to selhání security. Ten člověk byl tak vylitej očividně, nebo byl očividně pod takovým vlivem, že nechápu, jak mohl přelíst plot. Respektive, když přelízáš plot, tak tam musí někdo u toho plotu, když je brněnský derby, ať prostě do... Když se řekne derby, tak že spojí se Sparta, Slávie, pražský derby, vidíš emoce. Já si myslím, že tohle v Brně jako vůbec zatím nehrozí, protože většina fanoušků Líšně je fanoušků, jsou fanoušci Zbrojovky. Tohle je člověk, který tohle udělal, tak tam není žádná rivalita, řekl bych. Ano, budou výjimky, ale tam neexistuje žádná rivalita, není důvod mít tu rivalitu. A tenhle fanoušek podle mě nechodí na fotbal kvůli tomu, aby viděl dobrý fotbal, aby ten člověk se tam jde prostě ožrat a dělat problémy. A takovýhle lidi tam vůbec nemají co dělat. A tudíž já doufám, že bude tvrdě potrestaný. Zároveň myslím, že pro Líšeň je tohle obrovská lekce, protože je to selhání security, ať už jednotlivce nebo systému. To si musí vyhodnotit v klubu sami. Ale abych se vrátil k Janu Silnému. Klobouk dolů před Janem Silným, jak se zachoval, protože kdyby mohl klidně mu dát, po tom, co mu ještě přistála na zátylku bomba, tak kdyby mu dal bombu, tak jako bylo by to smutný, ale vlastně jako bych to naprosto chápal, když tě tam jako napadne člověk. Ale on to řešil, řekl bych, jak ideální sekuriták, dal mu kravatu a otáhl ho pryč. Já jsem, Karle, ty jsi tady zmínil o Radku Kováčovi, já jsem si v tom mezidobí totiž vzpomněl na, kdo chce vidět, jak se chovat k fanouškům, který vám běhnou na hřiště, Peter Schmeichel svýho času, jak chytne fanouška a odhodí ho mimo fanouška Galatasaray a odhodí ho mimo hřiště, taky kouzelný moment. Ale to jsou takový ty starý časy, kdy myslím, že tohle nebyla ani žlutá karta možná. Ale já si myslím, že trenér Valachovič už to teďka bere tak jinak, bere to méně s emocemi a zpětně asi řekne Janu Silnému, hele, byla to úplně stupidní červená karta, stála nás to červený body, teda červený body, stála nás to body, ale lidsky je to naprosto v pohodě a jedině dobře, že se takhle zachoval, protože mohlo to skončit daleko hůř, protože tohle hovado, který kope jako do lidí na zemi, to je absurdní, že takovýhle lidi vůbec mezi náma jsou. Tam jenom promiň, Peťo, že tam je jenom paradoxní, kdyby se to stalo o 100 metrů jinde, to znamená jako mimo stadion, a Jan Silný by se takhle zachoval, tak by byly titulky o tom, že se fotbalista Líšně postavil na stranu napadeného a tak dále a byl by za to oslavován a teď vlastně za to pikal červenou kartou, Líšeň prohrál. A jako souhlasím, Pavel, s tebou, trenér Valachovič, já chápu, že to bylo v emocích, když derby prohrajete v 96. minutě, že nebo to byl gol, nebo v závěru, tak, jako v nastavení, chápu to, že ta frustrace byla obrovská, ale to vyjádření bylo jako extrémně silné, přehnaně silné a věřím, že až se teďka trošku ty emoce opadnou, takže si o tom pobaví a asi přijde trest, to, co jsi zmiňoval, ale že už to nebude tak extrémně vyhrocené, protože z mého pohledu nebo neadekvátní reakce trenéra. Tak ještě tady plno, sorry Petře, přesně to skočil mi tady komentář, že sekuriťáky dělají důchodci. Myslím, že důchodci nebo tady starší lidi dělají pořadatele. Já si myslím, že v tom sektoru hostů bylo security, čistě security. Já jsem tam nebyl na tom, ale co jsem viděl záběry do kotle Brna v přenosu České televize, tak si myslím, že tam byli přímo lidi, kteří neměli vestu pořadatel, ale měli vestu security a tyhle lidi. Já si myslím, že tohle bude otázka firmy, tohle nebude. Já ne tohle teďka jako reaguju na základě toho, co jsem viděl, ne, co jsem si zjišťoval, protože jsem to nestihl zjistit. Ale podle mě tam byla firma najatá přímo na tohle, že si myslím, že Líšeň by tam neposlala kluky pořadatele, aby bránili kotly jako Zbrojovky, takže já si tohle zjistím, zkusím to zjistit, ale osobně si myslím, že tohle selhání nějaké firmy, která se o tohle stará, než tohle dávat na vrub 70-letým důchodcům, kteří ano, já si myslím, že nebo mladým klukům ano, ale tohle je i na ligových stadionech, protože kdo vám bude dělat pořadatele, že tohle není práce, která vás úplně baví, protože co z toho máte? Maximálně můžete schytat kopance nebo pivo na záda. No já víceméně jste asi skoro všechno řekli. Souhlasím s tím, že trenér Valachovič teď už by takovýhle slova
takovýhle slova jako nepoužíval, i když i v té největší, v těch největších emocích si tohle to mohl rozhodně odpustit. Jo, mohl, já nevím, mohl říct cokoliv, jo, že si to prostě vyřídí, že se na to podívá. Jo. Jednoznačně z něj byla cítit frustrace z výsledku, že prohráli brněnský derby v 96. minutě a on se pak podle toho choval a viděl největší problém v té červené kartě. Jsem zvědavý, jak se k tomu Radek Příhoda postaví, když už se už nějakého vyjádření na Twitteru proběhlo, ale stejně si myslím, že tak, jak jsem se snažil pročítat nějaký pravidlo nebo tohle, nebo co jsem viděl i ve světě, tak červená karta zasloužená, že prostě když bohužel, teď si pamatuju, nebo myslím si, že to byl golman Eindhovenu, nebo kdo, když na něj fanoušek zezadu běžel a mu pěstí zezadu do hlavy a on se pak zabohnal a začal ho kopat, tak taky za to dostal červenou. Takže já si myslím, že bohužel jakýkoliv zapojení hráče do nějakých těch konfliktů je bohužel červená karta. A ještě si vzpomínám na jeden moment, to si myslím, že bylo birminghamský derby, kdy Jacka Grealishe napadli taky zezadu, ten teda jenom spadnul, ale žádná reakce od něj nebyla. Ten zápas dohrál a myslím si, že i rozhodnul gólem on sám a vyhrál 1-0. Takže myslím si, že sudí neměli jinou možnost, než silného vyloučit. A tady jsem četl i v komentářích, že už v tu dobu žlutou kartu měl, takže i kdyby dával, jak říkal Karel, žlutou kartu, tak by stejně byl vyloučený. Ale sám jsem právě zvědavý na to, jak se k tomu Radek Příhoda postaví, protože si myslím, že zase anulovat červenou kartu taky nepůjde, ale myslím si, že půjdou stylem třeba jednoho zápasu nebo prostě nějakým tím nejmenším trestem, který by byl asi adekvátní, protože se zachoval, tak jak to tady všichni říkali, lidsky velice správně a vlastně pomohl těm pořadatelům specifikovat ty dva blbce. Ale bohužel to, na tohle pravidla se neptají, takže uvidíme. No a myslím si, že to, co říkal trenér Vlachovič, tak na to vůbec nejde, že ho nebudou vyhazovat, protože on je zase jeden z stěžejních hráčů týmu a zbavovat se jednoho z důležitých hráčů týmu jenom kvůli tomu, že takhle zakročil, si myslím, že by bylo i pro klub velice špatně a myslím si, že to bude nějakou interní dohru v klubu, ale vyhazovat se nebo nějaký tuční pokuty, si myslím, že kor ještě v klubu, který teď mi to Pavel asi potvrdí nebo vyvrátí, jestli je pořád poloprofesionální, že není profesionální, tak rozdával tam pokuty jen tak jako hlava nehlava, je taky podle mě úplná kravina. A myslím si, že by si měli uvědomit, že pořád lidskost je nad nějakým soupeřením ve sportu a uvidíme. Snad hráč silný zůstane v Líšni a bude pokračovat v jeho výkonech a Radek Příhoda k tomu přihlídne nejmenším možným trestem. Uvidíme. Blížíme se k samotnému závěru dnešního dílu. Ještě mě zajímají dvě poslední věci. Ta první se vztahuje právě k tomuto utkání. Pavle, myslíš, že se nějak změní vztah mezi fanoušky Líšní a Zbrojovky po tomhle incidentu? Nemyslím si. Jak jsem říkal, já si myslím, že tady ty dvě skupiny se protínají. Tam, že Líšení pár let zpátky byla klubem první, já nevím, kde kluci začínali úplně asi první B třídy, jo. Není to tak dávno, já si to ještě pamatuju, když jsem hrával v přípravce v Žáčcích, jak tam byli kolem toho hřiště, kde teďka stojí tribuna, tak tam byla škvára, byly tam topoly, byly tam prostě, vypadalo to úplně jinak a není to tak dávno. Ale a právě tyhle lidi, který jako když ti přáli nebo přejí v současnosti, tak vlastně se tvoří z lidí, co přejí celý život Zbrojovce, protože v Brně máš ty dílčí malý týmy nebo týmy, které nikdy ani se jako nepřiblížili profesionálním fotbalu a pak je Zbrojovka, že jo, který přeje většina lidí. Já si myslím, že jako jestli se něco změní, a jestli se dá říct, tak možná pohled některých lidí na to, jak se chová kotel Zbrojovky, když řekl bych, že obecně kotel Zbrojovky úplně nemá nejlepší jako nálepku, respektive renomé, řekl bych i celorepublikově, ale myslím si, že pro některý lidi, i kterých se jich třeba dokázali zastávat, tak po tomhle incidentu třeba nebudou úplně mít tak kladný vztah k ním, protože já si myslím, že správný kotel. Kotel by si tady tyhle idioty měl dokázat spacifikovat. Já jako
myslím, že teda když tam lezl, nebo když tam lezl, tak ty lidi nečekali, že předvede něco takového, jo. Ale myslím si, že prostě Kotel by měl být schopný. Já se vždycky jako pravidelně tady zastávám jako fanoušků, protože já to podle mě to v fotbalu patří, ten fanatismus v fotbalu patří, pokud to není záhranou a dokážu přijmout kde co. A myslím, že jsem tolerantnější než celá řada novinářů. A to nemyslím nějak jako vůči nikomu kriticky, ale já to prostě tak mám, cítím to tak. Ale právě v tomhle bych čekal, že Kotel dokáže tyhle idioty spacifikovat, protože vychází od nich. A tohle muselo být posvěcení Kotla, aby tyhle lidi na to hřiště mohli vběhnout. A to je pro mě jako ze strany Kotle zbrojovky zklamání, že takovýhle lidi, nebo tohle z jejich strany může vyjít. Protože já si myslím, že jinak ten zápas i díky té atmosféře z obou stran, která bych řekl, nebyla negativní, a když jsem byl naposledy na tom derby, tak to bylo, řekněme, co se fanouškovství týče, mnohem vyhrocenější než teď. Tam nebylo žádný jako urážky na jednu nebo na druhou stranu, což bys od derby možná čekal. Naopak to byla, jako řekl bych, solidní podpora na obě strany, která tomu zápasu, který byl dost bojovný, dělala příjemnou kulisu. A tohle pro mě jako obrovská kaňka ze strany právě Kotle Brna, která je naprosto zbytečná a moc tomu nerozumím. My se druhé lize samozřejmě budeme věnovat v některém z příštích dílů Fotbal Focus podcastu. Ještě úplně poslední věc mě zajímá. Radiožurnál dnes přišel s informací, že bývalý generální sekretář fotbalové asociace České republiky Jan Pauli si dodatkem ve smlouvě začátkem letošního roku vlastně vyjednal odstupné, takzvaný zlatý padák ve výši zhruba 9 platů, což by při té částce 150 tisíc korun měsíčně činilo nějaký 1,25 milionu. Tak mě zajímá váš názor. Co vy na to? Tak víme, že pan Pauli je trošku kontroverznější postava, nebo byl hodněkrát propírán na Twitteru nebo na nějakých sítích. Ale mě musím říct, že pobavila reakce Miroslava Pelty teda, jak tam píše, že vlastně to jsou ještě drobný, že jeho sekretář mě dal ještě dvakrát tolik nebo něco takového. No co ono, tak pan Pauli tam byl za starého vedení, jo, jestli věděli nebo nevěděli, jaká bude jeho situace, že pan Malík nekandidoval znova, jo, bylo jasně, že se bude měnit vedení, jo, tak jestli byli, to se těžko dokazuje, jestli se dohodli tak, ale stejně tady za půl roku to balíme, tak pojďme si tam dát dodatky, pojďme, že to máme nějaký peníze, ale samozřejmě to můžeme jenom spekulovat, nicméně bych se asi úplně nedělil, kdyby to byla pravda, ale víme, jak tady to chodí a tím pánem Pauli se teď může odjet na půl roku na dovču někam hezkou, no, tak proč si to léto nepříjemně na druhou stranu, nějakým takovým krásným zlatým padákem, no. Není to nic novýho, jo, nedivíme se tomu asi všichni, ale prostě, jak si to tam upletli, tak to má. Jestli to bylo jako udělaný tímhletím způsobem, tak je dobře, že tyhle ty lidi už nefigurujou ve strukturách svazu a jsou pryč, protože to je svinstvo. Tak buďme rádi, jen to ukazuje, buďme rádi, že tohle skupina lidí skončila, jen to ukazuje, jak to tam fungovalo, tady ty malý domů, a buďme rádi, že volba předsedy Fatscheru a vyšla tak, že snad nás čekají lepší zítřky i v čele, když vidíme reakci Radka Příhody na ten incident, o kterém jsme se tady bavili, že dokáže flexibilně i na Twitter nebo na sociálních sítích napsat lidem, když se ho zeptají, jak to viděl, tak se nebojí napsat svůj názor a prostě je to daleko víc transparentní než dřív. A já doufám, že to takhle bude jenom pokračovat. No já jenom to doplním, že jsem to samozřejmě nečet celý tady, jenom jsem našel na Twitteru teď rychle to vyjádření Miroslava Pelty, tam v závěru je: vy v médiích berete halíře a tak vám to připadá všechno drahý. uzavřel Pelta. No ono to zase jenom dokumentuje, jako i, teď se tomu smějem, ale ono to dokumentuje zase jenom to, co prostě, jak v tom fotbalovém prostředí to funguje. No. Jak říkal Petr, překvapivě to není, neznám detaily, tak to nechci odnotit, ale tak, jak to vyznívá, tak zatím z toho, co jste jenom naznačili, tak to vyznívá samozřejmě hodně
hodně neobvyklé a divně. No, ale zapadá to do toho, jakým způsobem tam fungovali, že? Na fače. Pro sebe. Tak jo, tak to je z dnešního vydání Football Focus podcastu. Všechno, já moc děkuju Petru Neradovi, Karlu Heringovi a Pavlovi Jehodovi. Díky moc, kluci, za váš čas a za vaše komentáře. Ještě jednou díky za pozvání. Já taky díky, mějte se hezky. Ondřej, děkujem, bylo to opět krásné, jako vždycky. S vámi taky, kluci. Já ještě zodpovím dotazy diváků, kteří tady hojně diskutovali o tom, jak to vypadá z poháry na obrazovkách Česká televize. Tak samozřejmě uvidíme až podle toho, kolik týmů se do těch pohárů dostane. Jak už jsme zmiňovali, Sparta a Slavia mají tu jistotu. Slavia minimálně konferenční ligu, Sparta tedy základní skupinu Evropské ligy a Česká televize má právo první volby na konferenční ligu i na Evropskou ligu. Jak to bude uspořádáno, to samozřejmě uvidíme. Los, pokud se nepletu, je už tenhle pátek, takže se dozvíme až podle toho, jak to ve čtvrtek dopadne, koho české týmy dostanou. A myslím si, že i to bude jedním z témat příštího vydání Football Focus podcastu, na který se můžete těšit zase tradičně v pondělí. Do té doby se mějte moc fajn, najdete nás na webu footballfocus.cz ve všech dobrých podcastových aplikacích a opatrujte se. Tak ahoj.